A teďka pozor na to. Lidi, náš mozek vlastně od přírody nemá rád změny. Že my se neradi učíme nové věci, ale ta technologie samozřejmě a ten tlak nás teďka nutí se učit nové věci. Lidi se budou učit tehdy. Je to vy, když chcete cokoliv dělat vlastně s lidma, tak se je musíte snažit dostávat z jejich zóny komfortu každý den, aby se trošičku vymanili. A o tom je i to učení. No, prostě neustále absorbovat nové věci. A lidi budou z té zóny komfortu jenom tehdy, když budou sami sebou, když jim pomůžete odemknout ten potenciál, když jim pomůžete zjistit, jaký jsou ty talenty, aby je mohli použít a tak dále. A řekli jsme si, že ve flow, když dělají něco, co je baví a jsou hodně často ve flow, tak se učí rychle. Tudíž já tvrdím, že vlastně hodně šéfů totiž dneska vám řekne, lidi, je to nejdůležitější, co máme. Já tvrdím, že talenty vašich lidí je to nejdůležitější, co máte. To je velký rozdíl, jo, prostě. Pokud vy ty lidi používáte takovým tím způsobem, hele, tady to budeš dělat, tady máš prostě popis práce a nazdar, anebo si s ním sednete, a takhle já jsem to začal dělat před 20 lety, tohle je, co bys měl dělat a pojďme se teďka pobavit o tom, jaký ty jsi, jaký máš talenty a jak ty talenty nejlíp využít v té práci, jo. Protože my neustále ve většině organizací ohýbáme člověka okolo popisu práce. Je potřeba začít ohýbat ten popis práce okolo toho člověka. To není o tom, aby to je o tom, aby to udělal, aby měl dobrý výsledky všechno, ale abyste maximálně využili to, co v něm je, ale to i tím způsobem, že bude mít nejenom ty výsledky, že to je o té motivaci, že dostane za to dobrý peníze nějaký bonus, ale on bude i šťastný. On se bude těšit na to, až ty dobrý výsledky bude moc opakovat. Já kdybych tohle to nezažil na vlastní kůži, tak bych vám to nevykládal, že to jako je možný, aby to fungovalo. Takže tohle je digitální paradox. Čím víc budete mít ty technologie, tak prostě tím víc ten lídr bude muset pracovat s těma lidma a zpracovat s nima tak, aby maximálně vlastně jim pomohl s tím najít jejich talenty a ty talenty uplatnit v té práci. Takže to jsme si řekli trošičku, technologie, lidi, jak to funguje i něco o covidu. A teďka pojďme dál. Já často hovořím o něčem, čemu říkám leadership. Jo. Leadership znamená, že vlastně za váma ty lidi jdou, ale leadership je opravdu o tom, že vy je postrkáváte, vy je jako nepostrkáváte fyzicky, ale tím, že je inspirujete, tak je postrkáváte mimo tu zónu komfortu, protože jsou tuny knih o tom, jak se manažuje vlastně změna v organizací, že jo, prostě jo. Tady jsem napsal, co je agilita, jo. Agility, že to je vlastně schopnost se rychle pohybovat jednoduše a tak dále. A o tom to je, jo, protože v momentě, kdy ten lídr, ten šéf je schopen ty lidi inspirovat, jo, a oni opravdu mají emoční pouto k tomu, co dělají a využívají to nejlepší, co v nich je, tak jsou agilní a jsou proaktivní, chodí za váma a vlastně pracujou prostě, i když tam ten šéf není. Já vám řeknu, jak vypadá svět dneska podle Gallupu. Já dělám s Gallupem 20 let. Jo. Gallup dělá každý 3 roky takovej průzkum vlastně mezi lidma v práci na to, kolik těch lidí je seberealizovaný, kolik lidí miluje tu práci, má rádo tu práci, chodí do práce rádo, protože tam využívá své talenty. Takže přátelé, loňský čísla, je to 14% lidí na světě, 86% lidí na světě chodí do práce, která je nebaví a chodí tam jedině kvůli těm penězům. Jo. Zhruba polovina z toho je ještě, tomu se říká anglicky actively disengaged, aktivně nezapojení česky, což je v podstatě, to je v podstatě infekce. To jsou lidi, kteří jsou ráno se vzbudí, jsou vytočený a jdou do práce s tím, že vytočí i zbytek těch lidí. Jo, prostě. A to bohužel takhle funguje. Na druhou stranu těch 14% lidí jsou takový, že prostě pracují skvěle, když tam žádný šéf není. Jo. A těch 14 klidně může být prostě za pár let 60-70% podle mě. Pokud vlastně ty lidi budou, ty organizace budou daleko víc pracovat s těma lidma, využívat to, kde jsou, to, jaký jsou. Já jsem si dával mnoho otázek, jestli jste třeba tady nějaký HRisti na tom. Já HR mám velmi rád a HR vždycky bylo pro mě, v hodně organizacích je to taková back-officeová vlastně funkce, že vám jenom pomáhají. Pro mě to byl vždycky business partner. Jo, vlastně. Ať už to byla Gitty Hill, ta pro mě pracovala, pak dlouhou dobu dělala šéfovou HR
německý pobočce a další lidi, ale vždycky to HR byl mým partnerem. Jo. Ale tak chci říct to, jo. Důvod, proč my se tak strašně vysazujeme, o tom si budeme za chvíli povídat, na odstraňování slabin, to není chyba jakoby jednotlivých šéfů nebo jednotlivých lidí, ale je to tím, že ten náš mozek prostě pracuje tak, že se nejdřív dívá na to, kde vlastně člověk může selhat a pak teprve na to, kde člověk může uspět. Proč to tak je? Protože amygdala je mnohonásobně rychlejší než vlastně ta část neokortexu, ta logická část mozku. Takže vy skáčete nejdřív na to, když ten člověk třeba umí 10 věcí a jednu ne, tak prostě skáčete na tu, kterou neumí, ale lepší asi využívat těch 10, který umí a na tu jednu, kterou neumí, taky pokrýt vlastně talentem někoho jiného. Ale bohužel v mnoha organizacích to ještě takhle nefunguje. Tak, teďka se půjdeme podívat. Já jsem vám trošičku teďka pověděl vlastně o té agilitě, o tom, jak, že ta inspirace je důležitá. Takový 4 body, to je z té knihy Pozitivní lídr. Proč se to nedaří prostě? Proč se to nedaří odemykat ten potenciál? Jo? První věc je ta, už jsem jí naťuk, že my se snažíme zlepšovat slabiny a nesoustředíme se na to, v čem ty lidi jsou dobrý jako šéfové. Samozřejmě, teďka mě můžete vzít za slovo říct, ale na slabinách se taky musí pracovat. Musí, ale nemůže to být tak, že 90% času se věnuju slabině a 10% času se rozvíjím, v čem jsem dobrý. Protože za chvíli si řekneme vlastně, kde se ty talenty berou. Ale v momentě, kdy já se začnu disproporcionálně věnovat tomu, co mi nejde, na úkor toho, co mi jde, tak vlastně ty synapse, které propojují jednotlivý neurony a představují ty činnosti, které jsou mýma talentama, jak jsem je rozvinul do těch silných stránek, tak se zase začnou postupně rozpojovat, jo? Protože mozek je neuroplastický. Vy, když to nebudete prostě cvičit, tu činnost, tak já neříkám, že z toho úplně vypadnete, ale nebudete podávat ten špičkový výkon. Takže nějaký příklad. Jan Pirk, můj kamarád, mě říká, že kdyby neoperoval rok, že to okamžitě pozná na tom výkonu. Další můj kamarád, virtuos, houslovej, Jarda Svěcený, říká 6 až 9 měsíců je okamžitě poznat. A teďka mě poslouchejte dobře ze sportu. 10 bojaři český jim dal vlastně Pepa Karas takovejhle úkol. Říká, hele, kluci, vyberte si 2 disciplíny, které vám moc nejdou a na těch zamakejte 3-4 měsíce. To mám od něj, to mi říkal to na semináři reprezentačních trenérů, který jsem byl. A víte, co se stalo, protože já pracuji s Adamem Helceletem, což je nejlepší český 10 bojař. A víte, co se stalo? Ty 2 disciplíny, které pilovali a které nebyly jejich jakoby silné stránky, tak se zlepšily marginálně o několik bodů, ale ty ostatní spadly na průměr až pod průměr. A to se, přátelé, stane v jakékoliv činnosti. Pokud chcete z těch lidí dostat to nejlepší, tak se musíte věnovat tomu, co jim jde hlavně. Ty slabiny, samozřejmě, pokud to musí nějak udělat, tak aby se to naučili, ale nejlépe je, a to je vlastně úkol toho lídra, toho šéfa, to složit tak, aby moje slabiny pokrývaly talenty a silné stránky někoho jiného a obráceně, aby tam byla prostě synergie. O tom to je. Jo, jako. Když si vezmete nejlepší týmy fotbalový, tak kolikrát jako je tým plný hvězd, ale není to hvězdný tým jako celek, protože tam nefunguje ta synergie. Na druhou stranu máte hvězdný tým, kde moc těch hvězd není, jsou tam dobrý hráči, ale je tam velká synergie, takže dohromady vytvoří prostě to týmový flow. Protože týmový flow, jo, jako, jo, flow u jednotlivců se studuje daleko víc mimochodem než flow u těch týmů. Jo. Nicméně týmový flow podle mě je toto, že každý z těch lidí, třeba na tom trávníku nebo v té práci je ve flow, ale pak je ještě vlastně ten trenér nebo ten ředitel inspiruje tak, že tam je ta společná vize, za kterou jdou, kde využívají to nejlepší svoje já. O tomhle tom je týmový flow. Jo.